Samozřejmě i v úterní večer jsou pro vás připravené VIP zprávy. Ještě, že naši olympionici jsou optimisté. Gábina Soukalová a Ondřej Moravec mají totiž za sebou úspěšnou sezonu v biatlonu. V Praze už můžete spatřit úplně všechno. Luxusní auta, nejnovější módní výstřelky, hollywoodské celebrity nebo... A kdo se vsadil? Hvězda muzikálu Phantom Opery Radim Šváb. Ne. Já myslím, že to je docela evidentní. Milej, viď. No takže si raději dáme Olympik Petra Jandu a jeho tajné přání. Chce točit klip. A víš kde? V mrazáku. Jo. Jistě. Jako skvělého zpěváka a producenta, který navíc spolupracoval snad se všemi největšími hvězdami Ameriky. Tak se na to pojďme podívat. Některým chlapeckým boybandům dávno odzvonilo. Kapela Paranoid je nový fenomén ze Slovenska, který bojuje i o přízeň českých fanoušků. Dávat si teď špunty do uší by byla velká chyba. Mm-hmm. Svatby v Benátkách. Nový seriál televize Prima. Těšíš se, Petře? A nebudeš mít doma problém? Nenechte si to ujít.